poprosil Jaruše, aby nám řekl něco vlastně k té výstavě a k těm fotografiím, jak vznikaly. Tak prosím, Jaruš. Já v pierwszej kolejności bardzo serdecznie witam, dziękuję Państwu za przybycie. Nejprve zase se s vámi chce přivítat a pan ředitel je velmi rád, že jste se zúčastnili v velvyslání. To již měl mohu povědět, děkuji mojemu přijatelovi, bo tak mohu směl povědět. A směle může říct, že děkuje svému příteli, který odchází. Já jsem jenom taky zval kolegu, abych... Jestem nezměrně šťastný z toho prezentu, bo rzeczywiście interesuje się mapami, szczególnie starymi. Takže to jest... Je nesmírně šťastný z dárku, který jsem mu dal, protože se opravdu speciálně zajímá o staré mapy. Už teraz się zastanawiam, v jaký sposób się odvděčit. A samozřejmě už teďka přemýšlí, jak... Ne, já už jsem dostal dvě veliké fotografie, mohl jsem si vybrat, jestli chci Asii nebo Afriku, vybral jsem si Afriku. Takže já už jsem, my jsme vyrovnaní. Dobře, no teraz tak možná pár zdání dosloubně o těch zdjęciach. To je taká... niewielka część zdjęć z moich podróży. Pár slov těm fotografiím, které máte možnost vidět ve dvou patrech. Je to jenom malinká část fotografií z cest pana ředitele. Od 2011 roku jeżdżę sobie po světě i to je taká moja pasja. Je to velké hobby pana ředitele, po světě jezdí od roku 2011, je to jeho velké hobby, srdcové hobby. A oczywiście jak gdziekolwiek się wybieram, to takim głównym elementem, proszę tak, można tak powiedzieć, który mnie w sposób szczególnie interesuje, jest człowiek, którego tam spotykam. A kamkoliv cestuje od toho roku 2011, tak se dá říct, že jako hlavním elementem těch jeho cest je člověk, že ho především zajímají lidé v místech, kam cestuje. Oczywiście ważne są na moich podróżach też krajobrazy, przyroda, zwierzęta, rośliny, ale tym człowiekiem gdzieś tam w różnych stronach świata interesuje się najbardziej. Samozřejmě považuje za velmi důležitou i krajinu, zvířata, rostliny, to všechno, co lidi všude na světě obklopuje, ale neustále tam někde vzadu pro něho je nejdůležitější ten člověk, kterého potká při svých cestách. Každé zdjęcie, které tady Państwo dzisiaj będziecie mogli zobaczyć, má svou historii. Samozřejmě každá fotografie, kterou dneska uvidíte na velvyslání, tak má svoji historii. Každé z těch postaci, které tady Państwo vidí, to jsou lidé, které gdzieś tam spotykałem na drogách svojich podróży. Každou tu postavu, kterou vidíte na fotografii, tak při svých cestách někde pan ředitel potkal. S kterými měl okazie porozmawiać, albo s kterými měl okazie prostě se spotkat přes kilka sekund, kilka minut. Nebyli to náhodně lidé, takový komentář mimo překlad, které by fotil, aniž by o tom tušili, ale byli to vždycky lidé, se kterými se alespoň na pár sekund setkal, promluvil s nimi, prohodil s nimi pár slov. No, oczywiście, których bardzo miło wspomina. A navíc všechny ty postavy z fotografii jsou v jeho milých vzpomínkách. Na všechny milé vzpomíná. Bardzo często ludzie mnie pytają, czy trudno jest robić zdjęcia w egzotycznych krajach innym ludziom. Velmi často se lidé pana ředitele ptají, jestli je to složitý dělat fotografie lidí v jiných exotických zemích. Či třeba znáš exotické jazyky, že by se s těmi lidmi dogadat. Jestli je potřeba, aby znal přímo ty exotické jazyky, aby s nimi mluvil jejich jazykem. Já odpovím, že neznám exotických jazyků i to, co je také nejvážnější, to úsměch i taka, można powiedzieć, otwartość do drugiego człowieka i powiem Państwu, że nie ma żadnego problemu w każdym zakątku świata takie zdjęcie zrobić. A odpowiedzi pana ředitele jest, że samozřejmě egzotyczne języki nie zna, ale że najważniejsze zawsze jest usmiech a jakaś otevřenost
A tyhle dvě vlastnosti, že mu vždycky umožní kdekoliv, jakékoliv exotické zemi, ty fotografie získat a moc je vyfotit. Jak Państwo będą oglądać te zdjęcia, to tutaj na tej wystawie jest tylko jedno zdjęcie, za które musiałem zapłacić. Jest zde prý pouze jedna fotografie, za kterou musel zaplatit. Mě se dohodlo, jestli může fotit. Oczywiście ta transakcja odbyła się w bardzo sympatycznych warunkach. Samozřejmě ta obchodní transakce se odbývala ve velmi sympatických podmínkách. To bylo na Sri Lance, nad oceánem indijským. Bylo to na Sri Lance, v Indickém oceánu. Jsou tam taky rybáci v okolicích místnosti Gol. A jsou tam rybáři v okolí Gol, jakési obce. Oni siedzą na takých dlouhých tyčkách i łowią. A sedí na těch tyčích, to jste možná někde viděli, sedí v moři na vysokých tyčí a loví ryby. Já któregoś pięknego dnia, jak ich zobaczyłem, oczywiście podszedłem z aparatem i zacząłem ich fotografować. Samozřejmě si toho nemohl nevšimnout jako fotograf, cestovatel, takže přišel a začal fotografovat. I po kilku minutach, kiedy już się nafotografowałem. No a za několik minut, když samozřejmě už si udělal dostatečné množství fotografií. Bardzo diskrétně, tam mi popukal plecy. To rozumíte, velmi diskrétně mu jeden z rybářů poklepal na rameno. Já se odvrátil, ukázalo se, že to byl manažer těch rybářů. Když se otočil, tak se ukázalo, že to byl manažer těch rybářů. Který bardzo sympatičně obvěstil mi, že musím zaplatit. Velmi sympaticky sdělil, že musí zaplatit. No i sympatičně se ponegociovali jsme. Sympatičně ponegociovali, neboli dohadovali se o ceně, zřejmě jsem mluvil o výši ceny. I udalo se za dobré peníze vynegociovat i zdjęciama. A i tak pan ředitel byl spokojený, protože přesvědčen, že za velmi dobrou cenu zaplatil ty fotografie a fotografie má. To je ještě jedno také čekavé zdjęcie, to je zdjęcie z Izraela, z, možná já pokážu, z barnictví takzvané. Ještě je tady jedna velmi zajímavá fotografie z Izraele. To zdjęcie jest robione w grobie króla Dawida w Jerozolimie. Je dělané ve hrobě krále Davida v Jeruzalémě. I ten mały chłopak przygotowuje się do tak zwanego święta Bar Mitzwy. A ten malý chlapec, který na té fotografii je, tak se připravuje ke svátku. Ještě Bar Mitzwa. Bar Mitzwa. On po raz pierwszy podczas tego wydarzenia będzie publicznie czytał święte teksty Tory w synagodze. Je to vlastně moment, kdy on jako malý židovský chlapec poprvé bude veřejně číst svatý písmo židů Toru. A to jsou přigotovania. A to jsou přípravy na to první veřejné čtení Tory. Kterých účastníče rabín. Kterých se účastní rabín. I ojčec toho chlapce. Tatínek toho chlapce, samotný chlapec, který poprvé texty z té Tory bude číst. Veřejně. To Państwo widzą, on oczywiście zakłada sobie chustę, která nazywa się Taues. Zakládá se jakýsi speciální plášť Taues. Což takiego, co jest u Państwa w muzeum, filakterie. Takie pudełeczko, gdzie są zwoje teksty Tory. Potom jakousi krabičku na čelo, ve které jsou malinké svitky těch svatých textů Tory. No to jest takie, no powiem szczerze, udało mi się na to wydarzenie trafić, na te przygotowania i pierwsze co, to zapytałem rabina, czy jest taka możliwość, że ja mogę tu zostać. Znalazłem chwilę po tu rodzinę. A pro tu židovskou obec mohl zúčastnit? Bardzo chętně, oczywiście wyraził zgodę. Bez jakýchkoliv problémů dostal. A do tego małego chłopca tylko powiedział, żeby nie gwiazdożył i nie pozował do zdjęć. Aha, upozornil samozřejmě mladého účastníka, který byl hlavní postavou té slavnostní chvíle, aby si nehrál na hvězdu a aby se soustředil na čtení těch textů. A chłopiec był zadowolony, jak kątem ukazał, tym się uśmiechał, bo jednak bardziej w tym momencie zależało na zdjęciach niż na tym przygotowaniu. Asi rabin wiedział, co říká, protože chłopiec, że samozřejmě był szczęsny, że bude fotografowany, także po kołku oczka stejně jenom malutko się na tą gwiazdę hrál a pokukował fotografa. To jest też takie ciekawe zdjęcie, to jest południowe Maroko. Ta dziewczynka z swoim młodszym bratem zbiegła z takiej górskiej wioski. Ja tam się zatrzymałem na chwilę i oni przyszli, o coś chcieli dostać. Tu jest fotografia z Jiřího Maroka a ta młodziczka ze swoim młodszym bratem
se běhli z nějaké vesnice s tím, že se domnívali, že něco dostanou. V podstatě za principem, který tam je velmi často, že si mysleli, že něco dostanou. Oni nic na mě nemluvili, tylko krążili v komně i si usmíhali. Tak nic neříkali, akorát kroužili kolem pana ředitele a uspívali se.